Tak vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A pojďme se podívat na intuitivní vzkaz a ten si samozřejmě najde ty, kteří to mají slyšet. Tak jdeme na to. Tak, máme tam Chantal. Nové milostné dobrodružství je za dveřmi. Buď s novým partnerem nebo v podobě nově roznícené vášně ve vašem stávajícím vztahu. Otevřete se dávání a přijímání lásky. Tak máme tady Izajáše. Nastal příznivý čas pro zrod nových myšlenek a situací. Během těchto změn na vás dohlédnu. Povedu vás a ochráním. A krystal. Nestrácejte naději a víru, protože na obzoru se objevuje něco pozitivního a nového, co však zatím nevidíte. Tak půjdeme na tarot. Máme tady velekněžku, máme tady devítku pohárů, máme tady kartu spravedlnosti, máme tady kartu trojku pentaklů, máme tady kartu poustevníka, divné, velmi, velmi divné. Tak pojďme tady na to. Tak já takhle karty ukážu. A nevím, co si z toho úplně upřímně vzít. Protože já tady vnímám nebo cítím. A může to být fakt jako pro obě skupiny. Může to být pro jednu skupinu z vás. Já cítím, že se tady bude formovat nová osoba, nový vztah pro tu druhou skupinu z vás, protože Chantal to tady tak jako nastěňuje, je, že můžete být i ve stávajícím vztahu, to znamená žádný nový partner. A pojďme si to říct, pro tu první skupinu z vás, já cítím, že ono se opravdu jako, že někdo je opravdu na tom horizontu, někdo je za dveřmi. A já cítím, že vstup této nové osoby do vašeho života vás neskutečně opravdu jako povznese. Já cítím, že dlouho vás takhle třeba někdo dlouho nezaujal. Jo, že i nějakým způsobem jste byli docela dost dlouho a pro tu první skupinu z vás jakoby racionální. A moc jste toho jakoby nedokázali vyprodukovat v rámci jakoby svého emočního nastavení, jakoby citů, dovolit si něco znovu jakoby cítit. Jo, protože je to jako kdyby tato energie vůbec jakoby neproudila. A přesto nějakým způsobem jste dokázali ještě jakoby na sobě i pracovat. Jo, prostě být v jakémsi odevzdání, být v jakémsi prostě přijetí. A ono vás to zasáhne jako úder blesku, protože tahle osoba, když přijde do života vám, tak hodně věcí se prostě rozhýbe, hodně věcí se tak jakoby ve vás rozpumpuje. A ve sami si řeknete, tohle jsem dlouho jakoby necítil. Jo, dlouho mě tak někdo nepouznesl. Dlouho mě tak někdo nerozbušil, nebo spíš nerozhýbal jakoby emoce. Dlouho jsem vůbec jakoby takhle nic necítila. A vy se s tímhle člověkem budete opravdu cítit. Vy se s tímhle člověkem budete cítit opravdu jako naživu. Já tu radost z vás cítím. Já cítím tu vaši energii. Jo, jako kdybyste byli o 100 kilo prostě lehčí.
jak vás ten člověk, jeho přítomnost, jeho energie, samozřejmě pánové si převedu, jak vás tato energie opravdu rozradostňuje, jak vás otevírá, jak jste opravdu v harmonii sami se sebou. Jo, jak opravdu i cítíte, že i vy můžete mít štěstí, že i vy cítíte, že tohle může být to ono, to pravé, protože já tam jakoby komplikace nevidím. Já tam prostě komplikace nevidím. A dokonce je to jako kdyby byl i typ, který je vám nějakým způsobem blízký, familiární, i co se týče jakoby těch hodnot. Jo, protože vnímám ho tady s tou trojkou pentaklů. Někdo, kdo odpovídá prostě mému profilu. Jo, jakoby co mě dělá v bezpečí, co mě dělá komfortní. Někdo, kdo se blíží někomu, co já můžu opravdu jako nazývat domov. Takže je to, jako byste se s tím člověkem sedli i na určitých jakoby hodnotách. Proto mezi váma nebude taková nějaká jako frikce, jo? Nebude mezi váma jakoby taková nějaká tíha nebo zbytečná komplikovanost. Jo, ten člověk vám prostě po dlouhé době, ať už jste měli vztahy, fakt jako může opravdu ukázat, že vztahy nemusí být komplikované, pokud narazíme na toho správného člověka. Jo, duchovně správného člověka, který, a já cítím, že vy v tomhle člověku opravdu najdete domov. Že ten člověk bude mít přesně tak ty energie, které jsou pro vás smyslem jakoby domova nebo bezpečí. Protože vy jste vždycky, možná jste to nevěděli, ale cítím, že jste vždycky hledali ve vztahu k tomu druhému někoho, kdo by, s kým byste vycítili domov. Jo, kde se nemusíte moc jako vysvětlovat, kde se nemusíte nějakým způsobem pořád jakoby překládat. Jo, kde prostě ten člověk odpovídá profilu, co je pro vás jakoby bezpečí, stabilní prostě přístav. Jo, do této úrovně já to vidím hodně hezky. Jo, není tam žádný problém, nejsou tam žádný komplikace. Ba naopak, je to jako kdyby to fakt šlo hezky, šlo to spontánně. Vysílili láskou k tomu člověku. Ten člověk byl tady pro vás velmi takovým jako pevným, bezpečným přístavem, jo, kdy se fakt tady nic nenutí. Jo, kdy vy nejste v žádné jako pochybnosti, jo, kdy jste v naprosté jako rovnováze, harmonii, dosažení prostě nějakého vnitřního komfortu, stability. A já si potřebuji teďka rozdělat nebo dohodit karty, protože ten poustevník je takový jako divný. No, takže tady tato pohádka, která se ze začátku opravdu bude zdát, jo, že je prostě nekomplikovaná, nekonfliktní, spontánní, tak přijde tady určitý zásek. Jo, přijde tady prostě určitý zásek, protože v tom vztahu se něco objeví. V tom vztahu se něco objeví, co vás může prostě dát do pozice určité jako bezradnosti, určité jakoby beznaděje. Jo, já prostě cítím, že s tímhle člověkem nejdříve zažíváte extrémní výšky, extrémní pocit blaženosti, spokojenosti, štěstí, jakoby stejné úrovně, ale pak se tady opravdu něco objevuje. Pak se tady něco objevuje, co hodí vás oba do určité smečky. Jo, protože může to být jakoby i ze strany tohohle člověka. Můžou to být externí věci. Ale cítím, že ten člověk stojí v určitém jakoby problému. A tady tenhle problém
potom jakoby způsobuje, že vy dva se nějakým způsobem nemůžete jakoby dál hýbat a vás ta situace dělá velmi beznadějné, velmi zranitelné, velmi jakoby ztracené. A vy sami se ptáte, proč? Proč to tak je? Nebo proč to tak musí být? Všechno bylo tak hezký, všechno bylo a konečně reálný, nebylo ta iluze, nebylo to vymyšlený, jo? Proč jsme se ocitli v této situaci? Jo, jakoby to štěstí se nějakým způsobem prostě ze dne na den převrátilo. Jo, já si myslím, že tenhle člověk, který vám bude vstupovat do života, jakoby není úplně jako svatý, ale on tam něco jakoby přinese. Jo, nebo se to vyskytne, kdy vy budete zažívat tyto výšky. Jo, a je to prostě sex. Sek. Jo, kdy prostě si fakt říkáte, tyjo, po čase jsem fakt jednou po takové době jsem fakt jako spokojená, šťastná. Jo, našla jsem někoho, ke komu jsem znovu začala něco cítit. Jo, cítila jsem klid, cítila jsem přístav, cítila jsem domov. Jo, a teď jo, je to jako kdyby byla znovu někde na konci cesty. Jo, a ta situace může být fakt něčem taková jako slepý bod nebo slepá úlečka, kdy oba dva nebudete vědět, jak překonat tady tenhle vzniklý jako problém. Jo, který vám nějakým způsobem bude bránit, abyste oba dva byli spokojeni. Může to být prostě život tohohle člověka, může to být minulost tohohle člověka. Jo, může to být prostě úplně vznikla nějaká nová situace, jo, která se prostě objeví v průběhu tohohle vztahu. Jo, ale jakoby jde vidět, že to trápí jakoby oba dva, ale každého je jakoby jinak. Jo, vás tím, že se vás to opravdu hodně silně dotýká a toho člověka to taky jakoby bude štvát nebo bude ho to prostě trápit. Jo, protože se tím bude opravdu jako zatěžovat. Jo, ale je to, jako byste došli do nějaké slepého bodu nebo prostě slepé uličky. Jo, a vy měli potřebu jakoby reflektovat nad svým životem, nad tím vztahem, proč se to děje, proč se to neděje, co vás to má učit, co vás to má nemá učit. Jo, takže tam se budete jakoby, mám pocit, že v této slepé uličce můžete být nějakou chvíli. Že to není prostě rychlovka, nějaká rychlá záležitost, která se dá prostě vyřešit jako logikou. Jo, nebo něco takového. Oba dva v něčem můžete mít svázaný ruce. A tohle, tahle stejná situace může být pro ty, kteří jste v nějakém stávajícím vztahu a která nějakým způsobem, kdy v tomhle vztahu jste mohli opravdu cítit právě tu tento slepý bod nebo tuto slepou uličku. To, co já cítím v tomto okénku, je, jako byste si k tomhle člověku znovu našli cestu. A jako by se tady zrodila prostě jakoby nová energie mezi váma dvěma. A vy se cítili, jo, že vlastně ještě to tam mezi váma prostě je. Že to mezi váma prostě není úplně mrtvé. Jo? A je to jako kdybyste si dali prostě šanci. Jo? Je to jako kdybyste si tu šanci prostě dali. Jo? Vy cítili, že tam ještě z toho vztahu něco ještě jde vytřískat. A máte z toho radost, máte z toho jakoby dobrý pocit, víru v lepší zítřky, v lepší budoucnost. Jo, že nějakým způsobem to prostě funguje. A stejně jako u skupiny číslo 1 někde narážíte. Jo, jako byste někde narazili, ono to šlo tak dobře. Jo, takovou víru jsem v tom měla. Jo, už to vypadalo jakoby na dobré cestě. Ale je to jako kdyby jste se znova dostali do nějaké jakoby slepé uličky a vy měli pocit, je to to ultimátní konec, nebo my už dva šťastní být nemůžeme i přesto, že to jakoby oba chceme, snažíme se, jo, vy zaznamenáte tu novou energii, jo, ale je to jako kdyby jste oba dva byli jakoby odpojení situací, kterou vznikne, která vznikne, jakoby jste nedokázali úplně překonat něco v tom vztahu, jo? I když v jednom momentě vy se k sobě najdete cestu, dokonce se tam zrodí, jakoby jste mrtvé, stagnující jakoby energie, tam se zrodí ještě jakoby i něco navíc.
jo, co tady ještě nebylo. A to vám dá víru, že to není prostě mrtvé mezi váma dvěma. Ale něco tam prostě bude. Jo, kdy vy si prostě budete klást otázku, můžeme být vlastně ještě šťastní, jde to, nebo je to prostě slepá ulička, nebo prostě konec této cesty. A jde vidět, že oba dva to opět bude trápit. Jo, ale je to jako kdyby jste měli se tak nějak jako duchovně zastavit. Jo, a nějakým způsobem reflektovat, nějakým způsobem dojít k něčemu, co nejde spojit s tím druhým. Jo, protože vy v této fázi budete muset být k sobě maximálně prostě upřímní a opravdu aplikovat to vnitřní moudro, které tady poustevník jakoby dává. Jo, jen tak se to potom jakoby rozhýbe k nějakému řešení. Kdy vy uděláte kroky, uděláte rozhodnutí, ale netýká se to třeba srdce nebo netýká se to, co si přejeme, ale s poustevníkem vy docházíte k nějakému moudru, kdy vy se rozhodujete na základě opravdu vyšší moudrosti. Jo, a je to, jako by to byla právě potřeba. Jo, takže no, celkem nemilé, protože tady to fakt vypadalo poměrně jako dobře, ale je tam něco, co si prostě máte jako projít. Ať už je to nový vztah, nebo prostě stávající vztah, je to jako kdyby vám vesmír chtěl ukázat, ano, něco tady je, jo, ale teď, jo, je tam jakoby, tam prostě vznikl nějaká překážka, nějaký problém. A vy měli opravdu pátrat hluboko v sobě, jak dál s tím naložíte, protože ono to je víc jak jako nějaký vztah, nějaké partnerství, ono se toho hodně týká vaší cesty a vaší duchovní pravdy. Proto to tam takhle bude. Tak jo, tenhle výklad si samozřejmě najde ty, kteří to potřebují nejvíce slyšet, co jsem takhle nějak jako zaznamenala. Může to být znamení ryby, váhy, pana, blíženec, slunce, luna, venuše, ascendant.